Dobrý den. Dobrý den. Rád bych se dozvěděl něco o studiu výpočetní techniky na této fakultě. Koukám, že tu máte vozík, který jezdí po čáře. To je přece dost jednoduchá záležitost, nebo se mýlím? Máte pravdu, že je to jednoduchá záležitost, ale to, co je na tomto vozíku zajímavé, tak není to, že jezdí po čáře, ale to, že je to vlastně demonstrátor systému odolného proti poruše. Prakticky to funguje tak, že na tom vozíku jsou tři procesory, které provádí stejný výpočet a navzájem se jejich výsledky porovnávají. No a pokud se zjistí, že některý procesor dává jiné výsledky než ty dva zbývající, tak je vyřazen z výpočtu a ten systém je potom řízen jenom podle těch dvou procesorů. No a pokud by došlo k tomu, že i ty dva procesory se neshodnou na svých výsledcích, tak ten systém se převede do bezpečného stavu, což v tomto případě znamená, že se fakticky ten vozík zastaví. Mohli bychom si to trošku nasimulovat tím způsobem, že já tady zkusím injektovat poruchu do některého toho procesoru. A teďka vidíme, že tady ta červená letka indikuje, že jeden z těch procesorů je vyřazen z řízení. Pokud nasimulujeme poruch i dalšímu procesoru, tak potom už ty procesory neví, podle kterého se má to řízení provádět a vozík se zastaví, čemuž se tady říká převedení do bezpečného stavu. A co je speciálního na druhém vozíku, který tu máte připravené? Na druhém vozíku, tady na tom vozíku, tam je speciální to, že ten software, který ten vozík řídí, běží pod operačním systémem reálného času, takže to je takový speciální typ operačního systému, který pokud je správně použit, tak zabezpečuje to, že za všech okolností budou výsledky vždycky dodány včas a ten systém tedy bude vždycky stíhat ty časové limity, které tady pro to řízení potřebujeme. Co na tom řeší studenti? Zabývají se pouze softwarovou částí nebo je v jejich režii návrh hardwareu? Obvykle na cvičeních není dostatek času na to, aby navrhovali vlastní hardware, takže používáme i systémy, které už jsou předem koupené a nakonfigurované, takže většinou řeší jen programátorskou stránku toho zadání. Je možné se zapojit do vývoje nějakého zařízení, které se reálně využije v praxi? Například v rámci bakalářské či diplomové práce? V rámci bakalářské nebo diplomové práce, jsme měli jednu velmi zajímavou diplomovou práci, protože před časem jsme získali možnost umístit na připravovaný plzeňský pikosatelit vlastní experiment a právě jedna diplomová práce se zabývala programováním toho takzvaného payloadu. To je tahle ta destička. Tam jsou dva procesory, které by měly v kosmickém prostoru ověřovat právě chování speciálních typů pamětí. Ty dva procesory se navzájem kontrolují a poměrně komplexní programové vybavení je právě dílo jednoho našeho teď už absolventa. Kde všude se může absolvent výpočetní techniky uplatnit v praxi? Naši absolventi získají poměrně dobré znalosti jednak z oblasti elektroniky, takže jsou schopni pracovat jako návrháři takzvaných vestavěných systémů nebo toho, čemu se dneska říká internet věcí, ale kromě toho získají i dobré znalosti programátorské, takže se uplatní i jako programátoři takových systémů, kde je nutná bezprostřední znalost hardwareu, na kterém ten konkrétní program běží. Takže právě tyhle ty systémy, jejichž ukázky jste tady viděli, tak ty jsou toho takovým drobným příkladem. Děkuji vám za váš výklad a za ukázku. Přeji krásný den. Naslanou. Naschledanou.